Dobrý den, vítejte u Astro Gastro, seriálu, který spojuje nespojitelné, alespoň na první pohled, astronomii a gastronomii. Jsme na střeše Hvězdárny a planetária Brno a mojí povinností, milou povinností, je přivítat zmrzlináře Radka Pincela z cukrárny Valgelato. Valgelato, nevyslovitelný název. A tento díl bude věnován kometám. Komety jsou pro některé posly zkázy a neblahých událostí, ale pro jiné vlastně křehkou romantickou ozdobou hvězdné oblohy. Každopádně základem každé komety je kometární jádro, což je útvar o velikosti od několika stovek metrů až do několika desítek kilometrů, který, když se přiblíží do vnitřních oblastí sluneční soustavy, tak se z jeho povrchu uvolní plyn a prach, ten je nasvětlen sluncem a my potom na pozemské obloze obdivujeme ten krásný světelný závoj onu kometu. Pokud si ale chceme kometu nasimulovat, stačí, když si uděláme model kometárního jádra. V reálném vesmíru kometární jádra jsou složena z oxidu uhličitého, špinavé vody, prachových částic, organického materiálu jako čpavek a podobně. Takový model by asi byl hodně realistický, ale nevím, jestli by byl jedlý. A právě proto tady máme Radka, s kterým jednu takovou kometární zmrzlinu uděláme a tak trošku si uděláme i onen model toho vesmírného tělesa. Radku, je to vaše. Takže, připravíme si dneska pistáciovou zmrzlinu, vybrali jsme. Začneme tím, že si uděláme takzvaný smetanový základ. To je vlastně takové tělo zmrzliny, takže k čemu tomu budeme potřebovat? Mléko, smetanu, sacharóza, dextróza, glukóza, odstředěné sušené mléko a karubin. Postupně si budeme teda odsypávat, protože máme naváženo a budeme si teda, řekneme si, co v té zmrzlině, jakou funkci má ta jednotlivá ingredience. Takže začneme tím, že si vezmeme sacharózu, to je vlastně klasický řepný cukr, který máme všichni doma. Mm-hmm. Jak jsem říkal, tak ty reálné komety obsahují velké množství organického materiálu, dokonce se říká, že díky tomu vznikl život na Zemi, tak tady máme tu sacharózu na to. Ano, může to tak být teďka. Přidáme glukózu, to je vlastně hroznový cukr. Ten přidáváme do zmrzliny proto, protože potřebujeme, aby ta zmrzlina něco vydržela, aby byla v pěkném stavu, v dobrém stavu, co nejdéle. Ve chvíli, kdy potřebujeme zmrzlinu, máme ve vitrině a ona nějaký čas, než ji prodáme, tak ji tam musíme prostě udržet v nějakým dobrém stavu, takže k tomu nám poslouží glukóza, která zároveň té zmrzlině tvoří, že je taková homogenní, taková plastická, elastická. Tak, elastická. Jo? Takže elastická zmrzlina, přátelé. Je vždycky, že jo, je lepší, když je zmrzlina hezky, když se hezky táhne, když je taková pěkně krémová, elastická, protože když se ono trhá, tak to není úplně vhodné. Potom přidáme dextrózu. Dextróza je taky hroznový cukr, ale dextrózu přidáváme do zmrzliny z toho důvodu, protože potřebujeme, kdybychom dali jenom sacharózu, tak sacharóza zmrzne asi při minus 6 stupních. A to je málo. My máme ve vitrině asi minus 12 až minus 14 a díky té dextróze, která má tu zamrznou hodnotu někdy až na 170, sacharóza má na 100, tak nám to stáhne dolů, takže vlastně nám ta zmrzlina potom tuhne až někdy při těch minus 12, minus 14, kdy to je ideální teplota k tomu, aby se zmrzlina mohla vydávat. Tak, mimochodem teda reálná kometární jádra mají teplotu asi minus 200 stupňů Celsia, takže ta se moc asi nedají konzumovat. Takže potom přidáme sušené odstředěné mléko, to se dává do zmrzliny proto, protože nám potom přivodí takový stav v ústech, kdy je ta zmrzlina taková teplejší, kdy není studená, není příjemné, když je zmrzlina studená a díky tomu odstředěnému mlíku sušenému, tak je na chuti taková teplejší a zároveň nám udělá to, že v té zmrzlině my potřebujeme do té zmrzliny dostat vzduch a ona nám udělá, že otevře ty molekuly toho tuku a ten tuk je potom schopný navázat ten vzduch na sebe. Takových 20% vzduchu ve zmrzlině je naprosto žádoucí, protože by ta zmrzlina byla taková jako zdrclá, taková, aby byla hezky nadýchaná, potřebujeme tam dostat něco vzduchu a to nám právě umožní to sušené odstředěné mléko. No každopádně teda musím říct, že je to teda velká věda. Je to takový, určitě se tam spojuje fyzika, chemie, no matematika, všechno právě, dohromady. Právě. Jo, takže, astrogastro, přátel. Tak, to je vlastně základ toho všeho. To, když se začnete učit o zmrzlině, když dojdete do Itálie, tak začnete cukry, tuky, chemie, fyzika, matematika.
nic jiného tam na začátku není. Tak a teďka použijeme karubín, to je vlastně svatojánský chleba, ten nám v té zmrzlině udělá to, že ono nám prováže tu tekutou složku s tou tuhou. Že potřebujeme, aby se to všechno pěkně promíchalo a díky tomu karubínu ten nám to pěkně takhle jakoby udělá, že se nám to všechno hezky spojí. Dobře, tak teď to zamícháme. Teď to musíme hezky všechno promíchat, aby to bylo hezky všechno promíchané. Teďka tu sypkou směs, máme to smíchané, máme to všechno dohromady a teďka budeme přidávat tu tekutou plnotučné mléko. Plnotučné mléko. Pokud možno farmářské, čerstvé, to je ideál, ale může se použít i UHTčko. Přiměřeně. Je? Přiměřeně, máme všechno odváženo, takže my můžeme všechno. Přátelé, recepci potom najdete dole pod videem. A naposledy přidáme smetanu. Pokud možno 30 a více procentní, ale když bude i méně tučná, tak potom dáme víc smetany a méně mlíka. To se dá vypočítat, to není problém. Ale není to teda žádná dietka teda? Dietka to není, no ale já tu recepturu mám vypočítanou tak, že se vlastně dává 18 až 22% toho mlíka a já jsem na těch 18, já tam začínám, jakoby, já to mám takový... Zdravá dietka. Teďka vlastně zamícháme a máme tělo té zmrzliny, ten smetanový základ máme hotový. Takže teďka máme základ dokonale promíchaný a teďka dalším krokem bude, že vlastně do něho přidáme tu pistáciovou emulzi. Podle mě podstatně říct, že ty reálné komety jsou velmi tmavé, takže ta emulze nám tak trošku jako to zatmaví, že jo? Možná kdybychom to tam sepali kakaový prášek nebo něco, kdybychom pomohli, a nebo teda do toner do xeroxu, ale jako to pak nebude jedle, přátel. Není problém. Tak funguje dobře. S kakaem určitě bychom tam nějakou tu tmavost dostali. Takže si odvážíme toho pistáciového tu emulzi. Ještě další, co mi napadá, ono je ty komety, taky tam jsou různé balvany a podobně, takže bychom tam ještě naházeli jako malé kusky pistáci nasekané. Ano, bychom to zase trošku tunili do dokonalosti. V naše zmrzinárně určitě přidáváme do pistáciové zmrzliny i kousky pistácí a navrch je ještě posypáváme. Jak říkají moje děti, posypka. Ano, tati s posypkou. Ano, posypka funguje, posypka frčí. Takže. Máme odváženo, pořádně smícháme. Tak, máme namícháno a takhle umíchaná zmrzlina. Teďka bych chtěla takové 20 minut, půl hodinky odstát, aby se ty pěkně všechny ty složky propojily dohromady. Asi, aby vzduch taky trošku nevyprchal. Taky. A potom už se zmrzlina vymrazí a servíruje. Takže dáme do mrazáku. Takže můžeme do mrazáku. Tak jdeme do mrazáku. Takže máme vymraženo. Italské gelato ideálně minus 12, minus 14, to je ideální teplota. A můžeme ochutnat. No, vypadá to krásně. Rozhodně krásněji, než kdybychom porcovali kometární jádro, a rozhodně to bude jedle, na rozdíl od kometárního jádra. Tak, můžeme. Bez ozdůbek jen tak, přátelé. Můžeme ochutnat. Pistáciová zmrzlina podle cukárny Valgelato z Valtic. Přátelé, dobrou chuť. Dobrou chuť.